Svete je ve jménu Otce, Syna a Svatého. A učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání. Amen. A pojďme ještě si pomodlíme spolu, Otče náš. Otče náš, jeď na nebesi, posvěd se jméno Tvé. Přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viny. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je z království, moc i sláva na věky. Dnes je tu velký den, že starý život necháš ve vodě a nový život v Kristu jde se vydat do sebe. Amen. Můžeme? A
Aleluja, Pane, my ti děkujeme, nebeský Otče, za tento den, Pane, kdy Jamal, Pane, se křtí ve tvé jménu, Pane, přijal ti za svého jediného Boha, Pane. Prosím, Pane, aby si mu dával nový život v Pánu Ježíši Kristu. Jamale, tam se tě, věříš Pána Ježíše Krista? Ano, věřím. Amen, amen. Křtíme tě ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého. Amen. Amen. Andre dire ancora, sa camion man.
Pohán kostumen dělal, ale křesňák kostumen dělal na hlavu. Taky, Martin. Mistři. Lepohán kostumen dělal, ale křesťák kostumen dělal na hlavu. No a ty budíš za náma. Prosím, ale se to za náma.
Výborně. Vítám vás všichni srdečně, vážení a milí. A zvlášť vítám vás, rodiče, kteří přicházíte se svou dcerou. Jaké jméno jste se rozhodli své dceři dát? Jamila Anna. Jamila Anna. A co pro svou Jamilu Annu od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby byla pokřtěna? Chcete, aby se ve křtu stalo vaše dítě také Božím dítětem? To pro vás znamená celoživotní poslání. Úkol vychovávat ji ve víře, naději a lásce. V lásce k Bohu a v lásce k druhému. Učit ji milovat Boha celým srdcem a druhého člověka jako sebe samu. Jste si tohoto poslání vědomi? Jsme. A vy, kdo chcete zastávat vznešený úkol v motru, jste připraveni být rodičům nápomocní? Jamil, ano. Církev tě s radostí přijímá do svého společenství. V její jménu tě označují znamením kříže. Znamením našeho Pána Ježíše Krista. Vás rodiče jak motivu, abyste taky udělali Jamilce na čeho znamení kříže. Už to sundáme na to, neboj. A nyní společně vstoupíme do kostela na znamení toho, že Jamila Anna křtem vstupuje do společenství. Vyslechněme slova Matoušova evangelia. Ježíš přistoupil k 11 učedníkům a promluvil: Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte tedy, získejte za učedníky všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Tento úkol církev dostal od svého Pána. Křtít ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A proto se dnes tady scházíme. Plníme Boží poslání. Plníme, k čemu nás Ježíš vyzval. Křtíme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, protože Bůh je Otec, Syn a Duch Svatý. To znamená, že Bůh není samotář. A proto ani člověk není pozván k tomu, aby byl samotář, ale aby žil ve společenství. A proto je dobře, že jste tu všichni. Proto je dobře, že jste se tu sešli, abyste s Jamilou prožili tu velikou událost, s Jamilou Anou. Tu událost, kdy ona bude pokřtěna ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Kdy bude dostane dar nového života. Života v Bohu, který je Otec, Syn a Duch Svatý. Aby se to splnilo, za to nyní společně budeme prosit. Můžeme povstat a spojit se v modlitbě. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě Jamilu Annu, za sebe navzájem a za všechny lidi. A volejme: Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za Jamilu Annu. Dej jí účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Přijmi ji do společenství své církve. Pane, smiluj se. Upevni ji ve víře, ať vydává svědectví tvému evangelii. Pane, smiluj se. Doveď ji do věčné radosti ve svém království. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotry, ať tě věrně následují, aby Jamile Anně dávali dobrý příklad. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za rodinu, ve které bude Jamila Anna vyrůstat, ať v ní ustavičně přebývá tvá láska. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany. Obnov nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Pane, smiluj se.
A spolu s námi se budou přimlouvat i všichni svatí, které pozveme k našim modlitbám. Svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Jan Křtitel, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás. Svatá Anna, oroduj za nás. Svatý Gotthardé, oroduj za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Všemohoucí, věčný Bože, poslal si svého jednorozeného syna, aby nás vyvedl z otroctví hříchu a učinil z nás tvůj svobodný lid. Pokorně tě prosíme, zachraň před mocí temnoty také toto dítě a dej, ať se na něm ukáže moc smrti a vzkříšení tvého syna. Buď s Jamilou Anou po celý život a až bude pokoušena a bude bojovat proti duchu zla, její silou ať je Kristus, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Olej, kterým tě pomažu, je znamením síly. Tvou silou ať je Kristus, náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věku. Amen. Nyní se společně budeme modlit nad vodou, neboť Bůh dává ve křtu vodou svým vyvoleným účast na svém božském životě. Proto se z celého srdce modleme za tuto vyvolenou Jamilu Annu, aby také jí dal Bůh v této vodě a v duchu svatém život věčný. Všemohoucí věčný Bože, tvá neviditelná moc působí, že svátosti jsou viditelným znamením tvé milosti. Stvořil si vodu a při různých příležitostech si ukazoval, že její účinky naznačují náš křest. Už na počátku, když se tvůj duch vznášel nad vodami, vložil si Bože do vody život a požehnání. A když si v přívalech potopy zničil hřích, stala se voda znamením nové spravedlnosti a nového života. Když si převáděl svůj lid z egyptského otroctví rudým mořem, myslel si na ty, kdo budou pokřtěni. A když byl tvůj syn pokřtěn v Jordánu, pomazal si ho duchem svatým. Když visel na kříži, vytryskla z jeho probodeného srdce krev a voda. A když vstal z mrtvých, dal učeníkům přikázání, jděte a učte všechny národy a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Zhlédni tedy Bože na svou církev a otevří jí pramen vody tryskající do života věčného. Kéž tvůj svatý duch učiní tohoto křestního pramena síla Ducha Svatého, aby všichni, kdo budou ve křtu spolu s Kristem pohřbeni, ve křtu s ním také vstali ze smrti k životu, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Milí rodiče, milí kmotrové, přinášíte své dítě ke křtu, aby se stalo Božím dítětem. Aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašemu dítěti dán a který v něm poroste, jste povoláni, abyste před ní vydávali svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte toto poslání, tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše. Neboť to je víra církve. A malé děti je možné křtít, jen když se církev za ně zaručí svou víru. Proto se vás ptám, chcete žít ve svobodě Boží dětí? A zříkáte se proto hříchu? A hlas? Amen. Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl? A zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Amen. Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se pyšní? Amen. Věříte v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Ano. Věříte v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po Otcově pravici? Ano. Věříte v Ducha Svatého, Svatou církev obecnou,
společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný. Amen. Tak věříme a tak věří církev. A my tuto věru vyznáváme a ona je naší slávou. V Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Vyznali jsme nyní víru celé církve. Chcete, aby také Jamila Anna byla v této víře pokřtěna? Ano. Ano. Já tě křtím ve jménu Otce. Dobrý. Dámy. I Syna. I Ducha Svatého. Dobrý. Dobrý. Jamilo. No, dobrý. Dobrý. Má pravdět. Dobrý. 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 Mohoucí Bůh tě vysvobodil ze hříchu. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. Označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Amen. Jami. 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 Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Bíleru, abys tuto důstojnost uchovala neporušenou na věky. Amen. Amen. Už to máš. Nyní zapálíme křestní svíčku. Neboť toto je světlo Kristovo. Milí rodiče, milí kmotrové, církev od vás důvěru očekává, že budete světlo Kristovo v tomto dítěti opatrovat. Kéž Jamila Anna vždycky chodí ve světle Kristově, kéž je z víry až do konce. A až Kristus přijde, kéž mu Jamila Anna vyjde vstříc a se všemi svatými vejde do jeho věčného království. Amen. A na závěr zhromážděme. Kéž až bude vyzmována, aby v plnosti Ducha Svatého svědčila o tvém synu Ježíši Kristu. Bude vezhromážděný tvých věrných přijímat jeho tělo a krev a s celou církví bude k tobě volat. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Naše slavnosti chvíli ke konci zbývá na vyprosit si Boží požehnání. Pán s vámi. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na matku Jamily Anny. Vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí, že děkuje za své dítě a ať spolu s ním zdává Bohu díky celým svým životem. V Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na otci, Jamily Anny. Vždyť Bůh je otec všech, je dárcem života na nebi i na zemi. Ať se stoupí na kmotry a všechny přítomné. Vždyť Bůh nám dal z vody a z Ducha Svatého život věčný. Ať je toto společenství vždycky a všude živým Božím lidem, ať je naplněno Božím pokojem. Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Ať vám všem a všem vašim blízkým a všem, které nesete v srdci, žehná všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrý večer Pánu, Bohu díky. A můžete oslavovat.
traki. Kadi gildi, başa vas gilja vas. Predal tu men deruma, bakta lete aven. Amen sam lete vlestar, čavore savore. Amen sam jak hetane. Amen, tekele.
Takže milí přátelé a rodinko, slyšíme se? Já vás tady velice rád vidím i zdravím. Za mě, za Dušana, za Míšu, za Květu, za nás, za všechny. Dnes jsme si tu sešli v krásný den. Pokřtili jsme Džamalku, Džamala, na možný cestu všechno. Takže nejsem nějaký řečník, nedokážu vám nic říct, ale chci vám jen říct, bavte se, smějme se, tancujme, jsme tady proto. Děkuju vám všem.
Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh,
Let's go.
krásně, příjemně. Následuje věc, kterou všichni máme rádi a cítíme se v ní náramně dobře a máme rádi prostě, když dojdeme, ze své peněženky vyhodíme to, co máme, napijeme se, hodíme si panáčka a Jamal a Jamilka. Srdečně vítám všechny. Prakticky jsme tady všichni jenom rodina, přátelé, příbuzní. A začali bychom teda výběrem daru pro Jamilku a Jamala. A první začnou teda moci a začneme mým synem Dušanem alias Bunkoš. Takže přispíváme po jedné. 5, 10, 15, 20, 25 000. Máme od kvatra. Děkujeme. Druhý kvatr, Marek se ženou. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 000. Děkujeme kmotrům za tak krásný dary, kteří přispěli. A je tady strýc Pavel se ženou. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 22 000 přispívá Ali Andreo. Božena přispívá 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 24, 26, 28, 30 000. Krásný, děkujeme, to jste pokryt. A ti, kdo přispěli, tak se houpeme, tancujeme, neodcházíme. Anička, Marošem sestra, přispívá 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 000. Děkujeme. Na bráku a na sestru. Marek. Marek mladší, přispívá 10 000 krásných. Děkujeme za to. Janek z Las Vegas přijel, přivítejte ho, prosím vás, bude odlítat za chvíli. 5 000, děkujeme. Claudie kardinál, 5 000. Bratr Filip, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20 000. Děkujeme Filipovi, bratrovi. Teď je na řadě syn Esterou. 2, 4, 6, 8, 10 000 krásných. Děkujeme moc. Božena od Boženy. Děkujeme. Maminka od Květy. 1000, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10 tisíc. Děkujeme mamince. Gruzinec, soused Michala, přiletěl z dálky. 100-200 euro a 6 tisíc korun českých. Moc děkujeme. A je tady podnikatel velký pán. 5 tisíc pán. Kolaři, moc mu děkujeme. Malíř Patrik, kamarád, 2, 4, 6 tisíc. Pan Richter, omlouvám se, pan Richter. David. Od Palifo. 2, 4, 5 tisíc, děkujeme. A je tady náš kamarád, přítel, rodinný přítel, Květoš s manželkou. Přispívá 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20 tisíc, to se platí. Děkujeme. Maroša, manželka, Marošem teda, maminka, 2, 4, 6, 8, 9, 10 tisíc. Ano, je tady Pavel Švagr můj, tady přispívá, dar, ano, 5, 10 tisíc, děkujeme Pavlovi. 11 tisíc. A Miško s Laudou, 4 tisíce, děkujeme. A je tady Radek, 2, 4 tisíce, děkujeme. Ondra přispívá, 4, 6 tisíc, děkujeme Ondrovi. Vypadá to, že to je všechno. Máme tam ještě někoho? Ještě tady pán Miloš. Pán Miloš přispívá krásný 5 tisíc, děkujeme mu za to. A ještě jedně tady přátelé Michala přispívají Simona s Radkem 3 tisíce korun, děkujeme moc. Kde mám manželku, nemám. A ještě manželka moje, takže přispíváme Jamilce a Jamalovi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 tisíc. Děkujeme vám. A ještě tady máme další, promiň. Švagrová. Ano, ještě jednou. 2, 4, 6, 8, 10 tisíc, krásný, děkujeme, moc děkujeme. Vypadá to, že to je všechno? Ještě ne, ještě tady moje nete, ještě moje nete s děkem. Přispívají 10 tisíc korun, děkujeme moc, děkujeme. Ještě máme tady kamarádka Anči, Květa, Irena, přispívá 3,5 korun, děkujeme, 3,500 korun. Yes.
sestra od maminky, od Květy. Ona přiletěla z dálky. Chorvatsko! S Břeclavým vrtulníkem, přiletěla vrtulníkem. Chorvatsko, Chorvatsko! Chorvatsko, vrtulník přistál tady na střeše. Kolik? 3,5, 350 000, děkujeme moc! Ano, to já samozřejmě, já Džamala a Džamili, já ti věřím, že je to nádherný. Bavíme se, je to nádherný, myslím si, že atmosféra je to perfektní. Jsme tady sami dobří lidé, od srdce, takže je to jenom na vás, jak dlouho to vydržíte. Jestli pojedeme do rána, jestli někdo odpadne, je to na něm. Mrepavela a Preslavku, a řekně by to mít mohl poprosit na parke, na to pesička je len a len pre vás. Thank you.
Oh,
Románii.